Tato dívka musela mít v žaludku sáček s podivným modrým práškem, ale ten se náhodou roztrhl a dal jí neuvěřitelnou superschopnost. Co se dělo dál, se dozvíte v našem shrnutí filmu Lucy. Vidíme obrovskou metropoli. Život je v plném proudu, lidé se hemží jako mravenci a neustále někam spěchají. Naše hlavní hrdinka se jmenuje Lucy, je jí 25 let a přijela studovat na Tajvan. Její nový přítel Richard dívce nabídne, že si vydělá spoustu peněz tím, že klientovi doručí kufřík s neznámým obsahem. Ale Lucy se po včerejším večírku necítí dobře a tak odmítne. Pak Richard vezme dívku za ruku a spoutá ji. Řekne, že jediná osoba, která má klíč, je klient pan Chen a strčí peníze do šatů. Lucy nemá na výběr. Přijde do hotelu a požádá správce, aby zavolal pana Chena. Vidíme skupinu mužů v obchodních oblecích. Střílej do Richardovy hrudi, popadnou Lucy a někam ji vlečou, jako by byli divocí dravci a tato dívka byla jejich kořist. Lucy je zamčena v jedné z místností. Do místnosti vstoupí muž s rukama a obličejem pokrytým červenými skvrnami. Dívka prosí o záchranu, ale nikdo jí nepomůže, protože pan Chen je vůdce korejské mafie. Muž napíše na kus papíru několik čísel. Je to kód k otevření zámku na kufříku. Namíří na dívku pistole a požadují, aby kufřík otevřela. Lucy je poslechne. Uvnitř najede 4 sáčky s modrým práškem. Muži vtáhnou do místnosti muže s nedbalým vzhledem a donutí ho prášek ochutnat. Ten to udělá a začne se zmítat v křečích, načež se šíleně rozesměje a je zastřelen. Pan Chen nabídne Lucy práci a když odmítne, omráčí dívku pěstí. V další scéně vidíme muže, který přednáší o vzniku života na Zemi. Je to profesor Norman. Říká, že zvířata využívají mozek na 5% a lidé na 10%, ale bylo by skvělé využívat ho efektivněji. Zpět k naší Lucy. Probudí se sama na posteli v luxusním hotelovém pokoji a všimne se, že její deka je potřísněna červenými skvrnami. Strašně jí bolí břicho. Někdo jí obvázal, když byla dívka v bezvědomí. Do pokoje vstoupí mafián a hodí hrdince nějaké oblečení. Odvádí k panu Chenovi. Dívka zjistí, že jí byla podána narkóza a že má nyní v žaludku sáček právě s tím modrým práškem. Je nutné, aby Lucy prášek propašovala do Evropy. V kufříku byly 4 sáčky, takže potřebovali 4 lidi. A vidíme, jak do místnosti převádějí další 3 muži s obvázanými břichy. Jsou varováni. Pokud půjdou na policii, mafie se okamžitě pomstí jejich rodinám. Profesor Norman v této chvíli ve své přednášce hovoří o nejdůležitějším statku pro lidi. O čase. Jestliže je život plný nebezpečí, živí tvorové usilují o nesmrtelnost. A pokud je vše v pořádku, aktivně se rozmnožují, aby předali své geny a znalosti novým generacím. Ale vraťme se k Lucy. Dívka je přivedena do jakési opuštěné budovy, kde ji muži spoutají a osahávají. Ona se brání a dostane další ránu do obličeje. A pak následuje mnoho tvrdých ran do břicha. Dívka křičí bolestí a vidí, že se jí stehy na břiše rozpadly. Uvědomí si, že se jí roztrhl sáček uvnitř. Lucy se začíná svíjet v křečích. Modrý prášek se jí obrovskou rychlostí rozlévá po těle. Najednou vyletí vzhůru po stěně až ke stropu. Tenhle prášek není jen tak něco. Profesor Norman zároveň říká, že pokud se člověk naučí plně využívat mozek, může ovládat sebe i ostatní a dokonce i hmotu. Zdá se, že přesně to se právě teď děje s naší Lucy. Přichází k sobě a její oči neuvěřitelně modře září. Dívka chvíli nehybně sedí. Jeden z mafiánů vstoupí do její cely a Lucy vzdorovitě roztáhne nohy. Muž si začne sundávat kalhoty, načež ho dívka snadno povalí na zem a vezme mu zbraň. Vyjde z cely, připraví o život několik dalších mafiánů a lačně se vrhne na jídlo. Lucy se pořádně nají a nemůže přestat. Dívka si všimne, že je zraněná, ale zdá se, že necítí žádnou bolest. Sebere tašku plnou zbraní, hodí na sebe něčí košily a se zbraní v ruce vyjde ven. Lucy najde taxík a požaduje, aby ji řidič odvezl do nemocnice. Cestou se dívka uvědomí, že se u ní vyvinul super sluch a super zrak. V nemocnici okamžitě vtrhne na operační sál a řekne, že potřebuje pomoc. Lucy namíří na chirurgy zbraň, připraví jejich pacienta o život, shodí ho na zem a lehne si na jeho místo. Dívka jim řekne, aby jí z břicha vyndali pytlík s modrým práškem. A to bez jakékoliv anestézie. Stal se z ní skutečný Terminátor. Během operace Lucy telefonuje se svou matkou, po tváří jí tečou slzy. Říká, že teď cítí úplně všechno na světě a pamatuje si každý okamžik svého života. Chirurg z břicha vytahuje roztržený sáček a vypráví, jak tento zázračný prášek funguje. Po operaci vyjde Lucy ven a vidí celý svět ve velmi jasných barvách. Dokonce se jí zdá, že vidí skrz předměty. Dívka se vrací do hotelu a najde pana Chena. V rukou má zbraň a tak snadno zlikviduje všechny mafiány. Lucy najde pana Chena, ošklivě ho zraní a pomocí telepatie zjistí, kam míří ostatní kurýři. Jsou to Berlín, Paříž a Řím.
Lucy přijde ke své kamarádce a požádá ji, aby jí dala notebook. Dozvídáme se, že její mozek nyní pracuje na 28%. Lucy během 10 minut prostuduje všechny práce profesora Normana, kontaktuje ho, vypráví mu svůj příběh a žádá o schůzku. Předvede mu své schopnosti, ovládá televizi, mobil, rádio a dokonce i elektřinu. Přiznává, že necítí bolest ani strach, jen absolutní vidění. Lucy zcela změní svůj vzhled a zavolá policistovi jménem Pierre Del Rio. Požádá ho, aby zatkl ostatní nositele modrého prášku a předali tuto zázračnou drogu. Jinak dívka prostě nepřežije. Policie chytí prvního kurýra v Berlíně, druhého v Paříži a třetího v Římě. V té době Lucy také odlétá do Paříže. Její mozek už pracuje na 40%. Na palubě letadla se dívka napije šampaňského, avšak nápoj ji zaskočí a vyplivne několik zubů. Všimne si, že se jí začíná vypařovat kůže. Hrdinka se doslova rozplývá před očima. Lucy se zamkne na záchodě a vezme si zbytek modrého prášku, který má, načež ztratí kontakt s realitou. Dívka se probudí v nemocnici, je z ní opět blondýna. Její mozek pracuje na 50%. Převlékne se do svých parádních šatů a odchází z pokoje. Tam se setkává se stejným policistou, Pierrem Del Riem. Lehkým pohybem ruky uspí všechny lidi na chodbě a vybije policistovu zbraň. Dívka po něm požaduje, aby ji odvedl k ostatním kurýrům. Společně se vydávají do nemocnice, kde se setká s dalšími kurýry. Lucy si uvědomí, že vidí částice hmoty a může je dokonce ovládat. Díky svým superschopnostem se dozvídá, že mafiáni jsou již velmi blízko. Zatímco Lucy spěchá do nemocnice, mafiáni stihnou připravit o život všechny policisty, dokončí operaci jednoho nosiče a začnou operovat druhého. Policejní vůz se řítí městem obrovskou rychlostí a způsobí havárii mnoha dalších aut. Lucy si z toho však nic nedělá. Jejím jediným cílem je získat modrý prášek. A konečně v nemocnici. Všichni jsou ve zmatku. Lucy požaduje, aby mafián vydal kufřík s práškem. Ten se rozesměje a najednou všechny zbraně zločinců vyletí ke stropu. Mafiáni mávají pěstmi, ale také vyletí ke stropu. Dívka v klidu sebere kufřík z pytlíky, políbí policistu a jde s ním za profesorem Normanem. Lucy profesorovi a několika dalším vědcům řekne, že teď má přístup do všech skrytých zákoutí svého mozku a předvede, jak se její ruka dokáže měnit. Do budovy dorazí mafie v čele s panem Chenem a po zdemolování všeho, co jim stojí v cestě, se snaží dostat k Lucy. Policisté se je snaží zadržet a zároveň vědci pomáhají vstříknout do dívčina těla zbytek modrého prášku a zvýšit tak využití jejího mozku na 100%. Lucyino tělo se proměňuje přímo před našima očima. Žena si vytvořila jakýsi počítač, do kterého přenáší všechny své znalosti. Mafie s čele s panem Chenem pokračuje v boji a postupně se přibližuje blíž a blíž. Lucy se podle své vůle přenáší do různých míst a dob v minulosti. Vidí moderní města, New York v roce 1903, kočovné indiánské kmeny, australopitéky, dinosaury a dokonce i stvoření země a vesmíru. V tu chvíli vstoupí do místnosti, kde je Lucy pan Chen. Pomalu k ní přistoupí zezadu a namíří zbraň na zátylek. V okamžiku, kdy Chen stiskne spoušť, dosáhne Lucy na mozková účinnost 100% a žena zmizí. Zůstanou po ní jen šaty a boty. Pan Chen je zmatený a s pistolí v ruce se ptá profesora a vědců, kde je. Do kanceláře vtrhne Pierre Del Rio, připraví Chena o život a položí mu stejnou otázku. Počítač, který Lucy vytvořila, dá profesoru Normanovi velký flashdisk a rozpadne se na prach. Policista se podívá na displej svého telefonu a uvidí zprávu "Jsem všude". Film končí slovy Lucy, život nám byl dán před miliardou let, teď už víte, co s ním máte dělat. Doporučujeme vám shlédnout ještě několik dalších shrnutí, aby váš mozek pracoval na plný výkon. Sledovali jste kanál Movie Kocour.